Takže čau ty lidi, dneska tady máme FC25, máme tady 2 balíčky, takže jdeme si otevřít. Gold, SDZ, Španělsko, Premier League, kdo pak to bude? Manchester City, Rodri, 91 Rodri. A koho tady máme za ním? Iago Aspas a Guaresi. Ty prodáme. A jdeme si otevřít poslední balíček dvakrát balíček vzácných zlatých hráčů 84+, tak jdeme na to. Gold zase, Polkout je tam, SDZ Německo, žena, Bayern Mnichov, Oberdorf, a kdo tam je za ní? Wirtz, takže 88 až 86. Teď já se loučím a čau!